Kateřina Tučková Žítkovské bohyně Dovnitř není pořádně vidět. Stoupá si na špičky, aby s nosíkem přilepeným na sklo nahlédla za záclonu zavěšenou z půlky okna. Mezi bohatými hlavicemi pelargonií, které se jindy kývají vyvěšené ven a dnes jsou z nepochopitelného důvodu uvězněné za skleněnými tabulkami, je tma. Ale ta tam bývá skoro vždycky. Malými okénky proniká do domu světlo jen za jasného dne. Otočí se, aby přehledla cestu stoupající k jejich chalupě. Surmena se tak tak šourá, od jak živa nemůže na nohy a jakou beký taky nepřidává. Je těžký, ona to ví, sama už ho skoro neunese. Znovu se obrátí k oknu. Zdá se jí, že vidí nohy. Poza pece vykukují nohy, sotva od kolen dolů, ale ano, jsou to nohy obuté v těžkých černých holinách. Vidím nohy, Tatínek je doma, křikne za sebe na Surmenu. Tak přece je doma. Počkej, uhni, odsunej Surmena s Jakoubkem v náručí, když konečně vystoupá až k ní. Dlaní si zacloní oči a přitiskne tvář k nejvyšší tabulce. Noba je tam, holomek. Narovná se, nadhodí si Jakoubka na lokti a řekne: Tak pojď. A když se otáčí, ještě je slyšet, jak si pro sebe mumlá. Ten, ať si mě nepřeje, ožrala. Rázným krokem se vydá kolem hrubě nahozených zdí, ona těsně za jejími sukněmi. Kroky v mokré, rozbředlé půdě čvachtají. Snaží se vskakovat do surmeniných stop, ale nestačí jejímu rázu. Vrznou vrátka a i ona se jimi prosmíkne. Nechá je otevřené a běží kolem surmeny ke dveřím domu, široká aktovka se jí na zádech kolíbá a nad ní poskakují dva štětinaté cůpky už jen s jednou mašlí. Před Prahem se zastaví a s očima doširoka otevřenýma s bradou spadlou se otočí k surmeně. Vedle dveří stojí špalek, ale sekerka obvykle v něm zaražená chybí. Nafouklá těla kočky i koťat tam musí ležet už řadu hodin to je Micka, řekne překvapeně. To je naše Micka a koťata. Ještě je nám ani nestihla ukázat. Kočičí tělo se vydouvá do tvaru balónu. Krvavý otvor krku se hemží mouchami. Těla koťat by se vyšla do mističky dlaně. Maličká a plyny dokulata vidutá. vydutá. Kdyby dlaň naklonila, mohla by z ní vypadnout a kutálet se ze svahu dolů až do hrozenku ten ožrala. Ten prevít, ten si to odskáče, dusí se vstekem surmena. Bere její tvrdě za rameno, obrací od té krvavé scény a tlačí do dveří dovnitř do malé přecíně. Otři si boty, ať nenaděláš, řekne jí na zlobeně. Ale není třeba. Ona stojí, pomalu šoupe nohama o rohošku a otáčí se, aby ještě zahledla to, co zbylo z micky. Nedívej se tam, budeš mít lesny, přikazuje surmena, a Dora se jako opřekot rozběhne před síní. Ve dveřích do světnice do surmeny vrazí. Nekonečný zlomek vteřiny, v níž se bletu posledního kroku prosmíkne mezi surmeniným bokem a rámem dveří a dokončí svůj drobný krok s pohledem náhle připoutaným k prkené podlaze. Vedle tatínkových nohou leží maminka. Sukni má vykasanou nad stehna a kolem ní Všude kolem ní kaluž temné, zaschlé krve. Ticho. A oni tři ve dveřích jako sousoší. Ven! Projde jí najednou jako ostří nože surmenin vysoký hlas, škubne jí, až celá poskočí, klepne hlavičkou o futra a běží ven. Nohy o sebe škobrtají, div, že neupadne. Za sebou slyší Jakoubkův vyděšený pláč a surmenin křik, který se zasekl na jediném slově. Ven! Ven! A ona běží kolem mycky a jejich koťat podél dřevěného plotu, proběhne vrátky, běží okolo chalupy, po cestě rozmoklé letním deštěm, cestou dolů dál, až k surmeninu. Tam se zastaví, způsobně otevře a zavře vrátka a pomalým krokem, jako vždycky, zajde klavičce na náspí. Usadí se a s pohledem upřeným do protějšího kopce čeká. Vidí, jak cestou, kterou právě běžela, pajdá surmena ohnutá Jakoubkovou tíží, ale rychle, tak rychle, jak ji ještě nikdy neviděla. A už se k ní nese bratrův pláč i surmeněno supění. Surmena stěžka dosedne na lavici a s jednou rukou na Jakoubkově hlavě a druhou na jejím ramení je konejší. To nic, to nic, říká, ale ona jí nevěří. To není nic, toto. Slunce už zapadlo a dohor se vkrádá tma. Sedí na lavičce a Jakoubkův v pláč pomalu utichá. Jen tu a tam ještě vybublá v drobném, trhaném vzliku. Za chvíli už dora slyší jen jeho pravidelný dech, šramotící soplíkem. Surumana už oddechuje klidně, ale ruka objímající dořina ramínka opásaná řemeny aktovky se jí stále chvěje. Na těch řemenech jsou velké červené odrazky, tak jak si přála. Velké červené placky, které odrážejí světlo, když na ně někdo posvítí. Takové, jaké mají děcka z dola, z hrozenku. Jeli pro tu brašnu s maminkou až do uherského brodu. To bylo minulé léto. Nad jejich chalupou na protějším svahu se už setmělo. Noc se vynořila spoza kopce v pomalém, nezastavitelném proudu, jako by ji někdo vyléval od Bojkovic. Zůstanete u mě, řekne pak Surmena. A když ji ukládá dodek a vydělaných ovčích kůží zapecí, do tepla, které se rozlévá všude kolem ní a po máku i v útrobách jejího žaludku, stačí Dora ještě zaslechnout Nic se neboj, však my to spolu zvládneme. Budeš mi dělat anzila a budeš se mít dobře. Uvidíš. Část první Surmena Dlouho si myslela, že tou událostí začalo všechno jejich trápení. Jenže ono to vůbec nezačalo tehdy, v tom okamžiku, kdy stály ve dveřích chalupy na koprvaské kopanici a zírali na těla rodičů, Dora nebyla tak hloupá, aby ze vzrušených tváří vesničanů nevyčetla, že to začalo už kdysi dávno. Tak dávno, kam její krátká paměť zdaleka nesáhla. Neošálili jí jejich skormoucené obličeje a řeči jako taková nešťastná náhoda, nebo proč se to stalo zrovna vám. Neobalamutili ji, protože i ona byla součástí toho celku. Cítila s ním, Dýchala s ním. A i když se snažili sebe víc, i k ní to zkrátka časem prosáklo, to, co se neslo šeptandou za jejími zády. Totiž to, že to do sebe přesně zapadá, že se to muselo stát nějak takto. Takto, nebo možná trochu jinak, ale zkrátka podobně nešťastným způsobem. Protože i její matka byla bohyně. A žádná bohyně nemá lehký osud. Na druhou stranu toto zřejmě překračovalo všechny meze, pochopila Dora, když jednou zaslechla, že pod sekerou neskončila žádná, co znala tajemství bohování už víc než 300 let. Tak proč její matka? Ptala se pak pořád dokola, ale odpověď nedostala. Nikdo o tom nechtěl mluvit. Kdykoliv na to zavedla řeč, každý se jen zděšeně odvracel, jako by se rouhala přímo před svatými ostatky. Mlčela i Surmena. A tak jí nezbývalo nic jiného, než udusat to někde hluboko v sobě. Dospěla k tomu za několik měsíců a zabouchla za tou událostí dveře, rozhodnutá se k tomu už nikdy, nikdy nevracet. Ať už to začalo, kdy chtělo, a ať už to dopadlo jakkoliv. Ostatně měla na pilno. Musela se učit být andzielem a pod přívalem nových vzrušujících událostí se pomalu, postupně vytrácel její žal. Ona Anzielem. Předtím o nich jen slýchala. O dobrých andělech, kteří vodí potřebné k bohyním a přitom nikdy nepřijdou zkrátka. Nikdy ale žádného nepotkala, i když se kolikrát schválně združovala na stráních, ze kterých mohla vidět k Surmeně, k Irmě nebo ke Katrině Hodulíkové. Ukaž mi svého Anzela, tetičko. Kdo ti ho dělá? Chtěla vědět, kdykoliv tamtudy měli smatkou cestu.